První video na tomto kanále byl příběh Jacka Sparrowa a protože to budou už skoro 3 roky od jeho vydání, tak jsem se rozhodl, že je na čase ho předělat, protože i kvalita videí se posunula. Užijte si proto novou verzi s informacemi navíc a vydržte až do konce, pokud chcete vyhrát všechny pirátské filmy na DVD. Jack Sparrow, teda kapitán Jack Sparrow. Legendární pirát ze Sedmi moří, notorický podvodník a kapitán Černé perly. Jak se ale k perle dostal a jaký byl jeho život? V prvním díle pirátských životů se podíváme na jeho mládí a na honbu za mečem Hernána Cortéze. Jack se narodil na pirátské lodi během tajfunu neznámé ženě a Edwardu Teagovi. Jméno dostal po svém strýci a vyrůstal v zátoce vraků v nejistotě, jestli je jeho otec opravdu jeho otec. Kolikrát tak o něm mluvil jen jako o muži, který by mohl být otcem. Přesto ho ale respektoval, protože ho kolikrát zachránil, například když mu málem uřízli ruku nebo ho téměř prodali do otroctví. Jack se někdy v této době rozhodl, že se stane přímo pirátským kapitánem, jako byl jeho otec, a nejen řadovým členem pirátské posádky. Odtud pravděpodobně pochází jeho potřeba oslovování jako kapitán Jack Sparrow. Jack Sparrow, na vědomí se dává... Kapitáne Jacku Sparrow. V mládí se plavil jako pomocník například na lodi Colduina, Borise Palachníka nebo na lodi Troubadour svého otce, se kterou navštívil i Singapur. Počase ho ale začal život s jeho otcem a zejména s otravnou babičkou, která ho často fyzicky trestala štvát. Jednou se ale Jack vloupal k pirátskému zákoníku a se svíčkou si v něm začal číst. Pročetl se v něm až k řádkům, ve kterých se píše o tom, že piráti musí dělat svá vlastní rozhodnutí. Jack se tak rozhodl, že má právo utéct, vyskočil z okna a na obchodní lodi se dostal do Tortugy. Krátce po připlutí se setkal s Arabelou Smithovou, se kterou se rozhodl vydat najít Cortézův meč. Kdyby ses nikdy nenadechl sladké a omamné vůně tortugy. Kapiš to? Jackovi zbylo velice málo věcí a i ty mu ukradli. Jack ale zase náhodou ukradl kapitánu Torrensovi vak, ve kterém byla pochva od Cortézova meče. Když se od Arabely Smithové dozvěděl, že pochva ukazuje polohu meče, rozhodl se, že ho musí najít. Arabela ho dovedla k opuštěné lodi Barnacle, kde ale Jack prohrál v jednom souboji s mečem. Neštěstí se na něj ale usmálo štěstí, protože potkal Fitzwilliama P. Daltona III., který se rozhodl do jeho posádky připojit. Tři piráti ale čas na zbyt neměli, protože okradený kapitán Torrens vyvolal bouři a tak musela Barnacle vyplout. Cestou ale naštěstí Jack narazil ještě na další dva piráty, kteří se k němu chtěli přidat. Tumen a Jean Malior. Jako bonus do posádky později přibyla i kočka, která ale kdysi byla sestrou Jeana. Constance Malior totiž do zvířecí podoby začarovala Tia Dalma. Jakou službu vám můžu poskytnout? Budu za to chtít od mě. Jack se tak s posádkou vydal za Stone-Eyed Samem, bývalým pirátským králem, který měl mít Cortézův meč ve svém vlastnictví. Posádce ale určitě nepomáhalo, že se měl být mrtvý a také měli na palubě část jeho pokladu, což by mu radost moc neudělalo. Tento problém ale Jack nemusel řešit hned, protože je během jejich plavby vyrušil kapitán Torrens. Kapitánu Sparrowovi se ho ale podařilo přelstít, protože ho pocákal vodou ze svého klobouku a Torrens tak měl problém s ovládáním blesků. Jack se později i vychloubal, že tento trik naučil malého Bennyho a neměl na mysli samozřejmě nikoho jiného než Benjamina Franklina. Jestli se s ním Jack doopravdy setkal, nemůžeme potvrdit, ale s jistotou už víme, že Barnacle se na své plavbě setkala se skupinkou mořských panen. Za chvíli se to tu začne hemžit mořskýma panama, však uvidíš. A my jsme návnada. Většina posádky jejich zpěvu podlehla a začala se řídit svými nejhlubšími tužbami. I tak ale nedopadlo jeho vyjednávání dobře, protože Jackova dohoda se sirénami znamenala, že pokud někdy najde Cortézův meč, tak ztratí to, čeho si váží nejvíc. Svobodu. Barnacle ale i tak pokračovala v hledání meče, který nakonec našli na Isla Fortuna v majetku Lefoot Louise. Toho se ale posádce podařilo porazit a Jack i zabránil Arabelle, aby ho z pomsty za smrt své matky zabila. Jack tak měl konečně v rukou meč i jeho pochvu a pronesl tak zaříkávalo, kterým uvolnil moc meče, ale s ní zmotnil i ducha Hernána Cortéze. Od toho se chtěl kapitán naučit, jak používat síly meče na maximum a tak mu věřil. To se ale později ukázalo jako chyba, protože Cortéze se snažil získat zpět kontrolu nad mečem, což se mu zanedlouho podařilo. Na moři se tak objevilo další nebezpečí, kterému bylo potřeba zabránit. Jack se proto vydal zpět na Isla Sirena získat oko Stone-Eyed Sama. Po souboji se dvěma leguánními monstry se mu podařilo oko vyobchodovat od ty Dalmy. Vy zas můžete zkusit vyobchodovat všech pět pirátských filmů na DVD, když napíšete do komentáře Jacky. Jack Sparrow. Tia Dalma. Jack se ještě vyslechnul připomínku, že ho nebezpečný přítel sleduje a pak už se vydal za Cortézem. Z oka se mu podařilo uvolnit ducha Montecuchcomi a oba přízraky se tak utkali. V souboji byl Cortéz poražen, ale Jack se rozhodl, že si jeho meč raději nenechá, protože si uvědomil, jakou má moc. Předal ho tak Tie Dalmě, která ho znovu varovala o nebezpečích, která ho čekají. Posádka pak vyplula zpět na moře a jejím cílem se tentokrát stal Jukatánský poloostrov, kde bydlel Tumen. Chcete, abych přepracoval i víc starých videí?
Jestli vás nějaká napadají, tak je napište do komentáře a pokud se chcete dozvědět, jak pokračoval příběh kapitána Jacka Sparrowa, tak klikněte na video, které právě teď vidíte na obrazovce. Kapiš to? Captain Jack Sparrow.